Πού, να λες, ε, να λες, να λες! Δεν είσαι το πίσω. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pojďte hrát fotbal, ale já se tam dostal na hovno, vole, zkus to pozadí, když to nejde. Pojď už svoje záležit, pojď se začít vyhrát. Hello.
kartě se ještě nehraje. Na kartě se nehraje. Thank you.
Thank you.
lo so piano, ti vei, ti vei! Thank you.
troppo
Thank you.
Thank you.
Sedlište! Sedlište! Sedlište!